Takže čau čau lidi, zdraví vás Turok 69 u mého let's play z Dinocraftu, jeeee! S naším kamarádem Šrekem, pak jsem tam samozřejmě. Dneska se stane úplně nová epická věc, už to bude třetí díl, ano, zapomněl se na vás. Uděláme se Ceratosaura, oh damn! A co se tady zde bylo změnilo od minulého dílu? Takže tento krásný domeček jsem si postavil, vložil jsem se nový mod Bibliocraft, ten nám dává takovýhle nádherný poličky a teda. Tady chybí ten Ceratosaurus. A jinak tady mám Living Nautilus a tohle. A vyspíme se. Tak, oj, super. A jdeme stavět. Takže bude to někde tady. Tady mám to označené takhle hlínou a já se vám to pokusím zrychlit a k nějakýma písničkama k tomu. Takže jsem zpět. A teda tak jsme si postavili takovýhle menší, skromnější výběžek. Snad to bude stačit, doufám. Teď se ještě vycraftit braňku. A nějaký torčky, ať mi to hezky osvětlíme. Takže, no a jinak naše farmičky. Jo, braňku jsem chtěl. Nějaký styky už. Jsem dva vlastně braňku a ještě torče. Pleť. Nevím, tam jich bude snad stačit. Op, dobrý, 4. Dobrý, já už myslel, že jsem zapomněl, jak se to kraftí. Tak, jsem dobrý. A taky prosím do komentářů pište, jak se bude jmenovat. Je. Sama se tam nahnala královna. Aspoň bude mít co sežrat. Tak. Sem. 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 Dobrý. A sem, tady ho budeme dávat dýchnout. Tak a dáme ho sem, už dýchnoute. Tak. Bych řekl, že tam bude bar. A já to teda asi zase střihnu a až se vylíhne, takže zatím čus! Takže jsem zpátky a už se navlích. Super. A už je první kráv. Prostě na mě reaguje. To kde jsi? No, tak jo, ne. Když má sal, tak na. Bych řekl, že je plný. Pane bože, ten to žere. Trávu. Tak. Máš sám prostor sám pro sebe.
Bude mít takovou džungli. Takovou džungličku. Takže opravdu mám rád Minecraft. Spadl mi to, takže se vám za to omlouvám. Za to se velmi omlouvám. Ale bohužel nevím, co teď už budeme dělat. Takže jsme si postavili krásný výběh pro našeho Ceratosaura. Vidíte, on tady bez jsou ty krávy. To je jasné. Tak. Takže a to asi pro dnešní díl bude všechno. Bohužel je takový kratší, ale zatím čau.